poměr platform, které jsou vlastně v tomto mobilním světě zastoupeny. Zde vlastně vidíte, že Android jasně v tomhle tom vede. Nicméně Apple i přes svou cenu a svůj přístup k uživatelům si vede také velice dobře a má skoro vlastně 20% toho celkového sdílení. Zde potom mám takovou stránku, kde je ukázka ještě podle zemí, kolik vlastně toho webového trafiku obsahují nebo kolik skonzumují tyhle ty telefony, až to jsou smartfony nebo nějaké jiné typy telefonů, které nejsou úplně v kategorii smartphone, ale jsou třeba schopni přistoupit na nějakou webovou stránku. Jo, celkem mě překvapilo, že největší pokrytí procentuálně je v Nigérii, ale to se dá vysvětlit tím, že tam prostě kromě mobilní sítě žádná jiná neexistuje. Teda, jo. Tak. No a teď se dostávám k tomu hlavnímu, na co jsem chtěl dneska navázat, to jsou sociální média a počty uživatelů. Hlavně počty uživatelů na sociálních sítích, kteří jsou připojeni vlastně přes mobilní telefony. Tady vlastně víte, že celosvětově v podstatě přistupuje na sociální sítě téměř 2 miliardy lidí. To už je, si myslím, že obrovské číslo. Speciálně, když si uvědomíte vlastně to, že ti lidi jsou kdykoliv během dne zastižitelní. Znovu tady zůstává ten problém, jak je donutit podívat se na konkrétní obsah. Ale k tomu se dostaneme ještě za chvíli. Zde potom ještě je znovu procentuálně vůči celé populaci. Jak moc vlastně procentuálně vůči kompletní populaci jsou zastoupení uživatelé, kteří mají aktivní účty na sociálních sítích v Americe. Tam vidíte, že už to šlo přes 50% výrazně a v rámci Evropy se blížíme zhruba asi 50%. To vlastně znamená, že v podstatě každý druhý člověk, který potkáte na ulici, tak má nějaký přístup na mobilní internet skrze smartphone nebo mobilní zařízení. A současně na sociální síti. Takže otázka zase, jak k němu dostat ten obsah. Tady potom ještě jsem se taky pokusil ještě trochu udělat takovou krátký přehled a analýzu, protože se bavíme o těch vysokých číslech a procentech, ale neuvědomujeme si tu absolutní hodnotu. Protože když třeba v Asii je ten poměr o něco menší, nebo ve východní Asii, než třeba v Evropě a v Americe, tak na druhou stranu si málo kdo uvědomuje, že tam ten počet lidí, co žije v tomto teritoriu, tak samozřejmě procentuálně, ale absolutně to číslo je třeba oproti Evropě nebo Americe extrémní. Tady vlastně vidíte East Asia, to znamená v podstatě Čína a okolní státy, mají skoro vlastně 800 milionů uživatelů na sociálních sítích. Na jakých sociálních sítích, to je samozřejmě potom otázka, protože například v Číně nefunguje Facebook, ale oni tam mají svou náhradu Facebooku, aby si sbírali informace o svých lidech sami a neposkytovali je žádným jiným světovým mocnostem. K tomu ještě další důležitý údaj, a to je čas strávený na sociálních sítích, kde vlastně konzumují ti uživatelé dneska z velké části právě videoobsah. Zde vlastně vidíte, že celosvětový průměr se pohybuje někde kolem 2 hodin. Tady zase bylo celkem zajímavé podívat se, v kterých zemích jsou ti uživatelé na těch sociálních sítích hodně dlouho a kde jsou jako krátkou dobu. Jo, tak když si vezmete, začínáme většinou tam, kde jako je teplo a je malá průmyslová výroba, tam ti lidé jsou na těch sociálních sítích výrazně delší dobu. Když se potom dostáváme vlastně k zemím, kde je větší průmyslová výroba, tak vidíme, že třeba v Japonsku je to úplně extrémně až překvapivě nízké číslo, že Japonci prostě nemají čas moc na ty sociální sítě. Teda, jo. Těžko říct, kde by to Česko mohlo zapadnout, ale kdyby si vzal ten průměr, tak já si myslím, že my si můžeme pohybovat někde prostě kolem zhruba 1,3 hodiny, když to třeba srovnám s Polskem denně, což ale je opravdu taky jako celkem významný objem času, zvlášť když tento čas je ten, který ti lidi můžou strávit kdykoliv na ulici, při čekání na tramvaj nebo někde v restauraci, tak je to znovu zase z toho hlediska působení na ty lidi skrze toto médium strašně zajímavý čas, nebo už hodně, hodně důležitý čas a velký objem toho času. Tak já už se blížím teďka k tomu závěru, co jsem vlastně chtěl hlavně říct, a to je potom, když si teda z těch čísel uvědomím, že dneska celosvětově prostě jako telefony a smartfony jsou super cílovou platformou, kde se dá prezentovat videoobsah. Velká většina těchto lidí je prezentovaná a organizovaná na sociálních sítích, tak logicky z pohledu třeba to je marketingové agentury nebo toho broadcastera, který by se chtěl k těm lidem dostat, tak mě zajímá, skrze kterou sociální sítě je to pro mě vlastně nejjednodušší a nejpohodlnější. Zde je statistika počtu uživatelů celosvětově u těch hlavních sociálních sítí, kde vidíte, že úplně jasně, totálně vede Facebook s 1,6 miliardou
aktivních uživatelů. Potom vlastně celkem důležité číslo, které na první pohled nevypadá, tak je sociální síť WeChat. To je vlastně sociální síť, která funguje víceméně v Asii a hlavně v Číně a v okolních zemích. Teda, jo. To je, je to taková vlastně čínská konkurence Facebooku, respektive Číňani ten Facebook okopírovali a sbírají si ty data o těch vlastních lidech sami a ti lidi vlastně v Číně, kde se mi podařilo strávit teďka v září nějakou dobu a mám konkrétní reálné zážitky z poslední doby, kde je prostě vidět, že ti lidi komunikují úplně neskutečně a strašně často a používají prostě telefony a sociální sítě. Ale když jsem se kdykoliv dostal na to, abych se podíval, jakou sociální sítě používají, tak se na mě vyrojila směsice jiných barev, než znám z Facebooku a úplně jiných symbolů. Tak ty symboly jsem pochopil, že to je, že jsem asi teda v Číně, takže tam mají jiný písmo, ale ty barvy, to vlastně byly typické barvy toho, té WeChat sítě, která si myslím, že je hodně zajímavá. A v tom reálném životě, právě v té Asii, jsem narazil na pár takových zajímavých případů, tak jsem si tady udělal dvě ukázky, kde oni se snaží natáčet a prezentovat a streamovat na těch sociálních sítích úplně v podstatě kde co, jakoukoliv společenskou událost. Mně se podařilo navštívit jednu oblast v Pekingu, která se jmenuje Area 798. Je to oblast, kde je velké soustředění galerií. A dříve tam žila spousta umělců, dneska už tam jsou ty galerie, protože jak ty galerie tam přibývalo, tak ti umělci se museli vystěhovat, protože ta čtvrt byla výrazně dražší. Nicméně tam denně probíhá několik vernisáží. Oni mají několik lokálních kanálů právě na tom WeChatu, které krmí denně z těchto vernisáží nějakým videoobsahem. Ovšem způsob, jakým ho krmí, překvapil celkem i mě. Zase jsem si dovolil pár nějakých obrázků. Samozřejmě tím, že to primárně publikují na sociální sítě, tak jako tu kvalitu samotnou nikdo moc neřeší a kvalita toho samotného přenosu je vlastně přímo uměrná tomu, jaká technologie je mobilně momentálně dostupná. Je jasný, že ta se zlepšuje a do budoucna se bude zlepšovat. Samozřejmě tohle to bylo v Pekingu. Doufám, že se moc nesoustředíte na ten obraz, pítě teda od českého umělce. Spíš je zajímavé podívat se vlevo na tu moderátorku, která byla samozřejmě inovativní a pro tyhle ty jednoduché přenosy si třeba vymyslela dobré řešení CG textu, jo, který si přímo umístila na ten samotný mikrofon. Ale toto ještě nic nebylo, to byl takový úvod vernisáže, kdy oni přišli, udělali krátkou reportáž, kterou přímo odstreamovali. Ovšem za chvíli dorazil tým z konkurenční redakce, který byl vybavený trošku vyšším kalibrem, což překvapilo i mě celkem teda. A samozřejmě ono to teda zbuzovalo pozornost, že prostě jako s tím jedním telefonem tam vypadal opravdu jako, že nějaký turista, ten první kameraman, tenhle už jako zažil všeobecnou úctu, že už všichni hleděli na to monstrum. No a když se na to člověk nad tím vlastně zamyslel, nad tím řešením, jako jo, a pak jsem měl možnost ještě prozkoumat víc jako zblízka ty displeje těch mobilů, kde jsem samozřejmě zjistil, o jakou se jedná sociální síť, jak to byl ten zmíněný WeChat. Tak vlastně, když jsem se podíval úplně na ten telefon, tak tady dole, jak to číslo 166, nad tím je značka, která znamená člověk, to znamená jako, nebo divák, to znamená počet diváků, tak v tu chvíli mě ten for došel, protože oni pokud mají založených několik vlastně účtů na té sociální síti, začnou streamovat z 10 zařízení, takže tady vidíte 10 telefonů a během asi 5 minut jim tam naskáče na každý telefon 66 až 100 uživatelů. Tak vlastně vygenerují během pár minut 1000 diváků, kteří se na ten obsah dívají online. Samozřejmě poté, co oni skončí ten přenos, tak ten obsah tam zůstává, ti diváci si to můžou mezi sebou následně sdílet. To mě teda jako, tak jako překvapilo, byl takový inovativní přístup a šli na to úplně z jiné strany, než bychom na to tady třeba šli v Evropě. Tady bychom řešili samozřejmě, že z jedné kvalitní kamery, nebo dejme tomu z jednoho mobilu, to dostane k nějakým operátorům a ten to někde rozšíří. Tady na to šli prostě opačně, nakoupili si 10 telefonů, 10 SIM karet a streamovali vlastně přes 10 účtů, které měly zaměřeny na různé vlastně skupiny lidí na těch sociálních sítích. Není to to hlavní, čemu bych se dneska chtěl věnovat, tohle spíš uvádím jako kuriozitu, ale je prostě obrovský tlak, že ta celosvětová síť sociální, ty sociální sítě, vlastně žijou na tom, že jim někdo vytváří a plní obsahem. A dneska ten obsah může tvořit v podstatě člověk, který má mobil, tvoří ho ale tak, jak mu to ten mobil umožňuje, anebo je možnost pro ty broadcastery, kteří se zabývají profesionální výrobou videa, dostat se na ty sociální sítě.
A na to samozřejmě existuje technika a technologie, která jim to umožní a oni vlastně budou vyrábět ten obsah, nebo do dneška vyrábí podobným způsobem jako před 10-15 lety, ale problém nastane teďka v tom, že oni musí toho obsahu vygenerovat výrazně větší množství. To znamená, že musí vygenerovat výrazně větší množství, ale mají na to stejné peníze. Lidi většinou asi propouštět nemůžou, tak musí použít nějakou novou inovativní technologii, aby vlastně vyráběli rychleji a efektivněji. A o tom bude ta dnešní třetí část, protože ta druhá část bude spíš o tom, jaké jsou zkušenosti uživatelů v České republice. A tady už to je závěr toho mého úvodu, už jsem to taky trošičku přetáhl, ale mám dneska rezervu, protože nám odpadl jeden prezentující. Takže jsme v pohodě. A já se ještě zaměřím k tomu Facebooku zase, aby se vrátili z Číny k nám na ten náš vlastně trh, kde vlastně je vidět přístup lidí na Facebooky podle zařízení. Zde zase znovu dominuje prostě mobilní telefon, respektive smartphone. Facebook do této video oblasti v podstatě začal nějak výrazně šlapat až tenhle ten rok. Protože si uvědomil, že sdílená videa, která někdo nahraje a pak je tam umístí, to je sice dobrý, ale to už super má zváknutý YouTube nebo nějaké jiné služby. Ale Facebook šel prostě dál a uvědomil si tu sílu toho množství vlastně těch živých uživatelů, který zajímá právě to, co se momentálně děje a chtějí sdílet vlastně to, co se odehrává teď. A k tomu účelu uvedl novou službu, kterou z počátku roku testoval na nějakých uzavřených účtech několika celebrit a politiků. Nicméně od léta je tato služba již plně dostupná všem uživatelům koncovým, takže je možnost vysílat vlastně na Facebook jak z mobilu, tak ale i z profesionálních zařízení, o kterých se dneska budeme bavit. A i v České republice tento fenomén, že se vlastně vysílá na Facebooku, kde teda je zatím doteďka je ještě furt jeden problém, a to je to znovu to, jak těm koncovým lidem říct nebo reklamovat dopředu, že bude nějaké live vysílání. Zatím to ještě možné není, ale velice brzo se to změní. Z českého prostředí můžu uvést dva takové případy z posledních 14 dnů nebo z posledního měsíce v podstatě. Jako jo. A to, jak v rámci České republiky může vlastně live vysílání na sociální síti zasáhnout nějakou skupinu těch obyvatel, kteří to jsou schopni nebo ochotní sledovat. Tohle bylo vysílání DVTV, které live streamovalo na Facebook návštěvu Dalajlámy, konkrétně jeho vlastně proslov na Hradčanech. Tady dole, co vidíte, těch 237 tisíc, to bylo zhlédnutí ke včerejšku. Já když jsem ten přenos sledoval, ten přenos trval asi hodinu a půl, a během té hodiny a půl, respektive po té, co skončili, tak je zhruba 100 tisíc zhlédnutí. Což je prostě úplně extrémní číslo a pro některé pořady v různých televizních kanálech by to bylo super číslo, kdyby toho třeba vůbec dosáhli. Tady se to podařilo prostě pomocí samozřejmě velkého počtu fanoušků, kteří jsou na DVTV, ale ti se vlastně během té hodiny a půl nabalovali, protože dopředu o tom nevěděli, že se to stane. Podobný případ, asi týden starý, byl spíš tak marketingově komerčně zaměřený, a byl to přenos, live přenos prvního doručení balíčku dronem zásilkové služby a internetového shopu MOL.cz. Jo, po týdnu je tam 104 tisíc zhlédnutí a po tom samotném přenosu, který trval asi 15 minut a současně byl kromě hlavního Facebooku ještě streamován, myslím, že přes Blesk TV, tak měl asi 54 tisíc zhlédnutí. Což znovu, když si uvědomíte, nejsou úplně malé čísla na to, za jak krátkou dobu se vlastně podařilo to k těm lidem doručit a jak se ty lidi podařilo oslovit. A tady samozřejmě potom jako se znovu člověk dostává do situace, že si říká, super, tohle by mohlo fungovat, ale jak se ti lidi dopředu dozví, nebo jak já třeba jako by promotér, který chci zítra ve 3 hodiny vyslat nějaký video, jak těm lidem můžu na Facebooku dát vidět a jak si je můžu nalinkovat. Na tohleto Facebook připravuje novou službu, která bude součástí, vlastně zatím ještě nefunguje, je v testovacím režimu, ale brzy bude dostupná, a je to zavedení takzvané waiting room. Což znamená, že vy můžete dopředu jako vlastník toho konkrétního účtu reklamovat to, že budete vysílat zítra, pozítří nebo za týden v nějaké konkrétní době live přenos. Můžete tento příspěvek promovat, tím pádem ho dostanete k velkému množství uživatelů a oni, když se jim to bude líbit, tak si můžou odkliknout, ano, tento přenos mě zajímá, chci zaslat upozornění, až ten přenos poběží.
tím pádem si dopředu nashromáždíte počet lidí, kteří ve chvíli, když potom spustíte ten live přenos, tak dostanou upozornění, pípnutí na telefon nebo jim vyskočí zpráva a oni ví, jo, teďka běží ten přenos, který mě zajímal, na který se chci dívat. To si myslím, že bude velký akcelerátor právě sledování těch live videí na Facebooku. Ale tím bych už svou úvodní řeč ukončil a vrátíme se teda zpátky do našeho reálného technického světa a budeme pokračovat v části, kde se představí jednotliví konkrétní uživatelé IP technologií a moderních digitálních technologií v České republice, kteří v poslední době získávají zkušenosti právě s těmito novými technologiemi.